Já označuji Loučeň za setkání české šlechty historických jako vrchol veteranistických akcí. Podařilo se shromáždit krásný auta. To znamená, je to nejenom o autech, ale je to i o určité společenské akci. Ty lidi jsou tady bezvadní. Myslím si, že to je jiná skupina lidí než u nových aut. A musím říct, že to vypadá, že by se tato soutěž mohla uchytit i na příští roky. So we are really proud to be partner of Robert and Scuderia Prague in this event. Jsem hrozně moc rád, že si tady našlo tolik tisíc lidí příležitost nahlédnout na krásu, na eleganci. Shromáždit takové unikáty, které jsme zde měli možnost vidět, to není jen tak. Tady v tom smyslu to považuji za asi nejhezčí akci v naší zemi. A budeme ho podporovať určite aj v budúcnosti. A veľmi pekne ďakujeme, že sme sa mohli zúčastniť tejto prekrásnej akcii, ktorá je tu na tomto zámočku.